kamion tady. Tu kamion? Pokud jde o ten modrý senát, to je také důležitý prvek české politiky. I když dlouho jsme senát, mnozí z nás, podceňovali, ale upřímně řečeno, pokud se na něj soustředují naši političtí soupeři, musíme se na něj soustředit také my. Takže v senátu má v tuhle chvíli většinu, absolutní většinu Občanská demokratická strana. 14 ze 14 krajských hejtmanů je 13 hejtmanů zvolených za Občanskou demokratickou stranu. Prezident republiky je občanský demokrat. Předseda vlády je občanský demokrat. Předseda senátu je občanský demokrat. Nastal čas pro změnu. Té modré je opravdu hodně. A Občanská demokratická strana se chová jako státostrana. My jsme za 6 týdnů volební kampaně je nedokázali dostat vůbec do programových diskusí. Jako kdyby je nezajímalo to, co je potřeba udělat pro občany. Zhlížejí na občany jako velké panstvo jenom z billboardů a z plakátů. Oni chtějí od lidí jenom to, aby jednou za 4 roky jim odevzdali hlasy a pak už je neobtěžovali. Naše představa o politice je samozřejmě úplně jiná.